Je tady pan Odvák a vy vypadáte ale mladě dneska. Vypadáte výborně. No, tak se podíváme tady na nějaký zprávy. Tady třeba. Dnes akce, přikoupit dvou piv, zaplatíte obě. To je taková česká akce, ale mně se to líbí. Teď prosím vás, tohle je taky zajímavá poučka. Z této rozhledny je vidět pouze do těch míst, ze kterých je tato rozhledna vidět. To je pro takový lidi, co byli slabší na základní škole. Tohle je výborný miminko, to se prosím podívejte. To je nadaný karate dítě. To je skutečně talent, je to obdivuhodný, no. Je to až o strach mít takový dítě. A tohle je tady ze Slovenska. Kontrola. Cigarety, alkohol, drogy. Ne, děkuji, všetko mám. Tak, to je všechno.